Čau, já jsem Vedla. Marča, čau. Dneska si zahrajeme Spirit Island, což je kooperativní hra, která má velice zajímavý téma. A to, že tady na tenhle ten krásný bezejmenný ostrov se vydali kolonisti, říkám to správně? Mm-hmm. Tak, kolonisti, který chtějí ten ostrov obydlet, což se nám nelíbí a my tady hrajeme za božstva, nebo jaký přírodní živly, řekněme, duchy, že proto se to jmenuje Spirit Island, duchy toho ostrova. Já konkrétně hraju za blesk. Já za nějakou vodu. Verča hraje za vodu. No a snažíme se tady ty kolonisty vykopat z ostrova pryč, aby nám tady neníčili přírodu a tak. Přesně. Velmi ekologické téma. Přesně, ekologická. Je to vlastně takový avatar. Avatar. Akorát ne v budoucnosti nějaký science fiction, ale je to historie. Nějaký 17. století, řekněme. Tak, my hrajeme se v uvozovkách scénář, že tady ty kolonisti jsou Prusové. Má to ten efekt, že je trošku upravený setup té hry, takže máme tady navíc pár vesniček postavených. Plus je tam ještě pár dalších jakoby úprav během té samotné hry, který tu hru jakoby trošku zvyšují obtížnost, protože my jsme v té hře strašně dobrý. No, to není pravda, ale už jsme to celkem jako na nějaký ty začátečnický úrovni už jsme to celkem rozchodili, takže si tam taktika přidáváme jako postupně nějaký další moduly, aby to bylo trošku složitější. Jinak, ta hra, jak jsem říkal, je kooperativní a funguje tak, že my tady máme tyhle ty svý duchy a v první fázi nejdřív oni se jakoby rozrůstají, takže my si vybereme tady jednu z těch vrchních možností, když to vidíte na těch destičkách, tak jsou tam jakoby trošku jiné možnosti, s tím, že třeba já tady tu první možnost mám, že si vezmu zpátky nějaký karty, naberu si novou kartu, nějakého kouzla a přidám si jednu energii. To máme stejný. Tak, pak máme vlastně, máme celkem dost podobný. Mm. Pak ta druhá možnost je, že přidám tady tyhle ty disky, to je vlastně moje přítomnost na mapě. Každý máme tady nějaký svý jedno místečko, tady v těch mokřadech, tam je ten mořský duch, nebo vodní duch. Já jsem tady někde na poušti. Já jsem spíš asi nějaký říční. Tak, jinak tady vlastně tyhle ty šedý, tak to jsou hory a ty zelený jsou džungle. Tak a z jakého důvodu vlastně tady přidáváme ty disky? Samozřejmě kromě toho, aby jsme tady mohli ovládat nebo nějak šířit, že jo, ty svý kouzla, tak ještě vlastně si tady odstraňujeme tady tyhle ty pozice a to nám vlastně zvyšuje naší sílu. Ten první řádek je to, kolik energie produkujeme za jedno kolo. A tady ten spodní řádek je, kolik karet můžeme zahrát za jedno kolo. Jo, takže já začínám s tím, že produkuju jednu energii a můžu zahrát dvě karty. Já jenom jednu. Tak a poté, co vlastně vyprodukujeme nějakou tu energii, tak za tu energii si můžeme ukázat, máme každý tady nějakou začáteční ruku, to jsou vlastně jakoby specifické karty pro ty naše duchy. Tady vždycky vlevo je cena té karty, jakoby cena té energie, kolik musíme zaplatit. Pokud je to tady to modré ohraničení, tak je to takzvaně pomalá karta, když je tady to červený, tak je to rychlá karta. Tak. A ty karty mají různé efekty, většinou je to, že třeba můžeme bořit nějaký vesnice, nebo případně města, můžeme zabíjet kolonisty a co ještě můžeme dělat? Můžeme posouvat tady tyhle ty houbičky, což jsou takzvaný dahani, alias původní obyvatelstvo toho ostrova. Asi to mají být nějaký chatrče, ale jo. Vypadá pak, to jako pěstování žampionů. Jo, vypadá to jako žampiony. A pak můžeme vlastně ještě generovat strach, to jsou vlastně tady ty žetony, což je vlastně to, že z začátku, že tam přijdou ty průšáci a nemají ponětí, že tam jsou nějaký nadpřirozené bytosti, nějaký tyhle ty duchové, takže se nás vlastně nijak nebojí s tím, jak my tam vlastně budeme dělat ty přírodní katastrofy a bla, prostě různý tyhle ty věci. Budeme trošku strašit. Tak oni budou mít takový povědomí a budou začnou věřit naší existenci, že? A tím bude růst tady ten terror level, úroveň té hrůzy. A to je vlastně přes tady tyhle ty žetony. Tak, a ještě A ještě tím můžeš odebírat špínu, kterou nám tady nakydali. Pravda. Ještě když tady vlastně tyhle ty žetonky dva, tak to je
takzvaný Blight, alias nějaká prostě spálená země nebo zkažená země. Takže tady už ty kolonisti něco provedli, takže tady nám zničili jeden lesíček a tady nám zbořili nějaký hory, nebo já nevím. Prostě tam smrdějí v horách. Tady když se podíváme, že, tak tady máme tyhle ty čtyři žetonky. Ve chvíli, kdy tyhle ty žetonky odsaď přejdou na mapu, tak ta karta se otočí a má vlastně nějaký trvalý negativní efekt, který nás postihne, což takže ideálně by se tohle to nemělo vůbec dít. Tak, ještě jsem při setupu, to udělám až teďka, tak. Když se podíváme, takže tady ty, se podíváme, kde ty průšáci, kam jdou prozkoumávat, takže máme tady vlastně kartu těch pouští, což znamená, že teďka na každou poušť se přidá tady jeden průzkumník. Jeden pruský průzkumník. Produkující průser. Tak. Prosím. Výborně. A znamená to, že my víme, že v tomhletom kole ty pánové budou stavět na pouštích. Což je tady. Oni tam vždycky staví jakoby to, co tam není, takže třeba tady, jelik už tady vesnice je, tak tam už postaví velký město a tady třeba tady postaví zase jenom vesnici. Jo. Takže my se vlastně v tom kole teďka budeme snažit primárně o to zabránit tomu, aby tam oni cokoliv udělali. Což je třeba dobrý podmínky, že jo, protože já tady mám celkem jako slušný postavení. Dvě chatky. No a hlavně tam mám i tu přítomnost. Já to se mám to dobrý, že tady mi to mám blízko od svého. Takže jediný, kam se jako nemáme moc šanci dostat, je zrovna tady. Daleko, no. No, jinak samozřejmě jak my můžeme, jakoby, nemusíme, můžeme klidně likvidovat, že i tady ty vesnice, co už jsou tady. Nejsme prostě jenom omezený, ale víme jakoby do budoucna nějaký výhled, co ty kolonisti budou dělat. Jo, a pak vám to vlastně jako postupuje, že tady ta kartička půjde sem, pak se teda odstraní, takže oni nejdřív prozkoumávají, pak stavějí a pak tady ten revič, je, že vlastně tam proběhne boj. Takže oni za prvý budou zabíjet ty dahany, což je to původní obyvatelstvo, a zároveň, když dají víc než dvě poškození, tak tam budou přidávat ten blight. Ale já s tou do znečištění. Tak. No a myslím si, že v celku můžeme začít. Tak, teď vždycky je taková AP fáze, takže musíme zanalyzovat, co budeme dělat. Tak jo, takže my teďka vlastně nějak tak, jako bychom se měli dohodnout, co budeme chtít dělat. Já můžu říct, že já se jako celkem v pohodě vypořádám jako třeba tady s tou vesnicí, tu já jsem schopný celkem v pohodě zbourat. Plus, jak vlastně máme ty rychlý a pomalý akce, tak já, jelikož jsem rychlý jako blesk, tak já můžu použít tady kouzlo a můžu ho použít na Verču a ona pak jakoby dvě svý kouzla může místo toho, kdyby byly pomalý, tak je použít jako rychlý. Jo, takže jestli chceš Veru teďka něco už dělat rychle, tak se klidně do toho hrej. Já protože nemám žádný energie, vlastně můžu dostat, než budu moct zahrát nějakou kartu, tak můžu dostat maximálně dvě energie, že? Tak si myslím, že bych zahrála kartu, která může na jednu vzdálenost, na vzdálenost jednoho pole, odšoupnout až tři lidi. Ty kolonisty. A myslíš, že to můžu udělat jenom z jednoho pole, nebo si můžu vybrat jednoho pole tam? Tam to vlastně funguje tak, že na té kartě, když to ukážu tady třeba konkrétně, tak vždycky máte, jestli je to pomalá nebo rychlá akce, a tady máte dosah. Jo? Takže tady tohleto, ještě jak je tady ten obrázek, tak to znamená, že to musí být z posvátního místa. V mém případě posvátní místo je to, kde mám dva tyhle ty žetonky. Verča má speciální schopnost, že pokud má žetonek v těch mokřinách, tak tam má automaticky posvátní místo, i když tam má ten žetonek jenom jeden. A pak tady vlastně je dosah. Takže dvě pole, nebo dvě země. Jo, takže já mám svatý místo tady, takže já bych mohl jít až sem, bych mohl něco dělat. Jo. No a takže já si vyberu jakoby zemi, že jo, kde chci něco provádět a tak tam pak provedu efekt té karty. Jo.
Tak a to je vlastně stejný, že ty si, jestli máš dosah 1, tak si musíš vybrat něco v dosahu 1 a tam činit. Jo. Nemůžu to rozdělit, když mám 3 tyhle ty dobyvatele. Všechno to děláš v jednom. Jednou. Dobře, tak buď můžu zahrát tohle, anebo můžu zničit, dát 1 damage někde. No, tak já nejdřív... Já abych mohl zahrát 3 karty v tomhletom kole, což chci zahrát 3 karty, tak si tady dám ze vzdálenosti 1, si přidám takhle 1 žetonek a vyprodukuju 3 energie. Mm-hmm. Zároveň mám produkci energie 1, takže mám jakoby 4 energie a zahraju tyhle 3 karty, který tady takhle rozměním. Možná. Tak. A 2 za tohle. 1 za tohle. Tak. Takže mé kolo je naplánované. Veru, co budeš dělat ty? Já budu ničit. No tak se nejdřív máš ten růst. Tady růst, takže já si dám tohleto. Přidám si přítomnost. A jednu si dám odtud, abych dostávala víc energii každý kolo. A jednu si dám odtud, abych mohla hrát víc karet každý kolo. Tak a musíš to dávat zálo. Místa se nějak rozšířím. Musíš to dávat zálosti 1, no. Takže jednu dám sem a druhý... tak nevím, že bych se... Ty to tady pokrýváš celkem všecko. Druhý dám. Uvidíme, co z toho bude. A tudíž... Generuješ 2 energie. Generuje 2 energie. A můžu zahrát 2 karty. Jednu. Můžu sobě přidat 1 energii, ale tu nemůžu teďka použít na nákup další karty, ne. Že? Ale... No tak zahraju tohle, to stojí 2. Uh-huh. To je rychlá akce, je tady. Nejdřív je vylož, jasně. Pak budem říkat, co dělej. Dobře. A pak udělám... Pak můžu zahrát něco darmo. Možná zmnožím nějaký domečky. Zmnož. Tak, zahraju toto. Výborně. To stojí 0. Tak. Tím vlastně proběhla tady naše fáze plánování. Teďka, když to máme vlastně tady, že jo, máme ta fáze těch duší, takže jsme všechno naplánovali, zaplatili jsme za to, teďka jsou rychlé akce. Mm. S tím, že já jsem teda zahrál tady ten Lightning Boon, což je rychlá akce, a vybírám Verču a ona teďka může 2 svý síly, který má, tak je může zahrát, pokud je má pomalý, tak je může zahrát jako rychlý. Jo. Tak, začnu tím, že tohle je moje pomalá karta a já můžu k sobě přitáhnout na místo, kde mám přítomnost, až 2 chatky a když to udělám, když tam dám 2, tak se mi ještě 1 navíc tam objeví, prostě se rozmnoží tam ty domorodci a ještě dostanu 1 energii. Takže to udělám jako první a prostě tady to se stáhnu z lesejčka a přibude tam 1 hříbek. A jak pak mám ještě druhou akci. 1 energii svém, jo? Jednu energii. A pak ještě můžu, protože tady na těch kartách jsou ještě tyhle ty vyznačený symboly barevný, který taky vlastně zobrazují ty živly. A pokud máte nějakou jejich kombinaci, která se ukazuje tady na té desce dole, což já mám, tak můžu dosáhnout nějakého efektu, což je pomalá akce, kterou já si teďka taky zrychlím. Uh-huh. A je to, že za 1 žlutou a 2 modrý, což mám na těch kartách, které hraju, mám, můžu odsunout jednoho dobyvatele, kolonizátora nebo jednu vesnici. Tak, co bude nejlepší? Odsunout nějakýho spísku pryč. Tak. Tak třeba
Chceš to k sobě přisunout? No, já si to přisunu takhle k sobě. Jo, chceš teda ho tamhle? Bůh ví, co se teďka to, že jo, zobrazí, takže... Tak, to byly verči zrychlená akce, takže ty jsi vlastně použila všechno. Mm-hmm. Je to tak? Zaplatila jsem za to. Tak. Jo, ještě nepoužila, ještě tady to mám, tu rychlou akci, okay. Co hraju. Takže to... Tam jak to můžeme hrát v jakýmkoliv pořadí, jo. Ale tak... Tak když už jsem začala, mm-hmm. Takže tohle to jsou nějaký povodně, který dávají jedno zranění a pokud je to na pobřeží, tak dávají dvě zranění. Ovšem, dosah této karty je jenom jedno políčko, to znamená, že já můžu... Ale jo, tohle můžu taky. To je, a je to na pobřeží, takže já tady můžu zničit vesnici. Tak. Je to dosah jedna. Jo, jo. Jinak funguje to tak, že panáček má jeden život, vesnička má dva životy, město má tři životy. Takže když dáš tady dva zásahy do té vesnice... Protože to je na pobřeží, to je na pobřeží, tak to zlikviduješ. A jelikož jsme jim zničili vesnici, tak to v nich generuje strach, že se bojí. Tak, a to je všecko. Tak, to byly verči zrychlené pomalé akce. A já mám taky jakoby tady tyhle ty pomalý akce a moje jakoby obecně speciální schopnost toho blesku je, že za jakýkoliv tady ten fialový symbol, takže v tuto chvíli tři, můžu si tři svoje akce, si svoje tři síly zrychlit. Jo, takže já jak tuhle tu akci, tak tuhle tu, tak i tady to z té svý desky vlastně zahraju jako rychlý. Mm-hmm. Tak, nejdřív udělám to, že někde vygeneruju jeden strach, musí to být ve vzdálenosti 2 od mýho svatého místa, nebo do vzdálenosti 2, takže já si vyberu tohleto místo, tam zničím vesnici, což vygeneruje jeden strach, a zároveň tady mám ještě vygenerovat jeden strach, takže jsem vlastně jakoby udělal dva strachy. Mm-hmm. Takhle. Hezký. A ne, můžu takhle. Takže ve vzdálenosti 1 od sebe, takže můžu strčit až dvě chatky a pokud tu chatku strčím někam, kde je město anebo vesnice, tak zase tím vygeneruje jeden strach. Takže já tady tuhle tu vesnici šoupnu sem, nebo tady tu chatku, mm-hmm. A zase jsem tím vygeneroval nějaký strach. Protože tady k městu přicházejí domorodci. To bylo tohle. Tváří se zle. Tak a teď bych ještě mohl použít zase tady jakoby svoji akci, nebo to kouzlo na mojí desce, jo, protože jsem zahrál tři ohně a potřeboval bych alespoň dva vzduchy, což jsem zahrál a mohl bych zničit ještě jednu vesnici, jenže tady žádná není. Sakra. Takže to u mě. No, tak to je moc daleko, já potřebuji jedna od svého svatého místa, já bych musel dělat někde tady. Takže bohužel. Bohužel. Tak, to je celý. Jakoby naše, řekněme, akce. Mm-hmm. Teďka probíhá fáze těch kolonizátorů, takže teďka, kdybychom měli zničený ostrov, tak se něco děje, kdybychom už vygenerovali hodně strachu, měli jsme tady kartu strachu, tak se něco děje. Tak, teďka, kolonizátoři bojujou, nic se neděje, kolonizátoři staví. Takže, tady postaví vesnici. Jasně. Tady postaví vesnici, ano. Všude na pískách, tady nic, protože tady nemá kdo stavět. A tamhle postaví vesnici. Tady postaví vesnici. Tak. Teďka proskoumávají a proskoumávají hory. Takže na každou horu, která buď to je na pobřeží, anebo sousedí s vesnicí, anebo městem, se přidá tady pajulák, což je asi všude. Ano. Tady je vesnice, takže tady je dokonce město a tamhle taky. Že nám to tady kolonizátoři kolonizují. Tak, tohleto, teď se tohleto posune, takže víme, že příště už bude boj a oni zase na těch horách nám tam budou nějaký bordel. No, a jelikož já jsem vlastně, teď je fáze pomalých akcí a já jsem si tuhletu akci nemusel zrychlovat, já ji můžu zahrát jako pomalou, jo? Takže já zase tady to město, které oni se tady postavili, nebo tu vesnici, tak já jim hnedka zbořím. Super. A vygeneruje tím jeden strach. A to je konec kola prvního. Tohle to jde do diskardu. Tak, z toho se nám vytvoří vlastně odhazovací balík. No, a já mám teďka třeba na ruce jenom jednu kartu. Hmm. Což znamená, že já musím zahrát tady tu svoji první možnost, což je, že si vezmu zpátky všechny karty, takže mám všechny, vygeneruju jednu sílu
a vezmu si novou kartu. To funguje tak, že můžu si vybrat, jestli chci tady menší kouzlo, anebo silnější kouzlo. V začátku ty silnější, jako na ně ještě nemáme dostatečnou produkci síly. Takže já si takhle mám 4 karty. A jednu z nich si vyberu. Tak. Co tady máme? Tady máme docela pěknou obranou kartu. Fajn, obrana 5, to není blbý. Tady zase útočnou. Tady je zase útočná, dvě zranění, to je taky docela... Co znamená tohle? Tohle to znamená, že v tom místě, kde to chci použít, tak nesmí být ten blight. Jakoby to zkažení. Tady je nějaký dar, co můžu dát někomu jinému, můžu si vybrat jiného hráče. Ten získá dvě energie. A na konci kola si může vzít jednu kartu, kterou použil, tak si vzít rovnou do ruky. Místo toho, aby ji diskardoval, což taky není blbý. A tady nějaký sucho. Ale to musíš přidávat zase ten blight. Jo, tak to nechci dělat bordel. Takže moje, že buď to bych mohl hrát v obranu, což není blbý, anebo bych mohl mít tady zranění. Tak, otázka je. Všecko chceme. Akorát, že tady tohleto můžu dělat. Já se vám tu obranu, si myslím, protože... Čekám, já ještě můžu... Nebo ne? Vezmu si obranu. Vezmu si útok. Nejlepší obrana je útok. Dobře. Tak a tady tohle to jde. Na discard. Vedu co ty? Já zahraju to samý. Vezmu si zpátky karty. Vezmu si jednu taky z těch slabších karet. A jdu si vybírat. Tady to je rychlá akce, která vygeneruje jeden strach a posune jednoho průzkumníka nebo vesnici. Uh-huh. Když mám dva plemeny, přidá to ještě jeden strach, no tak žádný plemeny nemám. Tohleta je taky rychlá. Ti můžeš hodně pohybovat. A taky jenom ze zemí, které nejsou zkažený. Tadleta... To je dobrý. No, takže můžeš dát jedno zranění za každý ten blight, který je v té lokaci. Aha. A pokud je ta lokace je hora anebo poušť, místo toho můžeš ten blight odstranit. Takže můžeš jakoby vyléčit. No, to je dobrý. A tady, pokud je to džungle nebo ta voda, tak dám jeden strach a jedno zranění. Uh-huh. Taky není blbý. Já si vezmu tuhletu. Ten očistný oheň, plamen, něco. OK. Šup do diskrátu. Tak a vezmu si jednu energii. Tak, pak si vezmeš teda ještě dvě. A můžeme hrát. No, takže teďka zase... Tady to je v pohodě, že tady... Navíc tady teďka se musíme postarat o to, aby oni v těch místech, kde bude ten boj, tak aby tam nevytvořili víc než dvě zranění. Jo, takže tady ten udělá jenom jedno, což je v pohodě, a pak ho ty dahani ho zabijou. Takže to by bylo celkem vyřešený. Horší je to tady. Tady je to, ale tam já to vyřeším. Tam jako tam jsem v pohodě. OK. Aspoň myslím. Tam jsem v klidu. Jo, v tom případě já dám tady... Ty máš zase ten... Ty povodně a zničím tu vesnici, takže taky vlastně situace bude stejná jako tady jeden průzkumník proti dvěma. Tak, tam spíš ještě jedině, že ještě by bylo fajn. Já teda moc pohybování... Ještě máme ty skály tady. Já moc pohybování s těma troubama nemám. Takže... Já můžu zahrát jenom dvě věci, no. Já můžu vyšoupnout ze skály tady toho... No, tak aby tam aspoň nic nedělal, no. Tady je pohled o tohle... Tam budou stavět.
A nebo to můžeme ještě zkusit odšoupat příští kolo, na začátku příštího kola. OK. Uvidíme. Tak já hraju tohle. Tohle to musí být od svatého místa, takže to je k ničemu. Chceš něco zrychlit? To, že jsem říkala, že udělám. Nevím. Už nevím. Asi tohle. Že jo, tamhle toho odšoupnu. Ne, stýskáli jsem říkala. A nebo nechceš přidat nějaký energie? Chci přidat energie, jestli mi můžeš přidávat energie. Protože já tohle to... Když... Já můžu toho člobrdu odšoupnout tady svým. Když zahraju tuhletu kartu, tak to mám taky, tuhletu schopnost. Okay. Takže... A já ti stejně dávám rychlou akci, takže to můžeš použít rychle. Přesně, když mi to dáváš jako rychle, tak já to můžu odšoupnout a vlastně to ani, ale nepotřebuju, když to dávám z té skály. Jo, tak není to tak špatný. No, aby to nestavil. Ani, nebude tam ani stavět. Tak jo, okay. Dobře, tak vyřešeno. Tak jo, takže já ti nejdřív teda, já tebe zrychluju. Pak hnedka se vyřeším sám sebe a to, že vzdálenosti 1 posunu sem chatičku a pokud tam je vesnice nebo něco, že jo, tak vygeneruju strach. Takže to je tohleto a teďka udělám tohle. To jsi zrychlil sám sebe, jo? Jo, já zrychluju. Za ty fialový. Tak já můžu až tři akce si udělat rychlý. A teďka tohleto se vyberu zase tady, vygeneruju tam strach a zničím tam vesničku. Čímž zase vygeneruju. Což vygeneruju další strach. Tohleto se vrátí zpátky a máme tady kartu strachu. Tak. Super. To je všechno za mě. Jo. Já tady si dám nějaký povodně za 2. Dvě energie, dám 2 zranění něčemu na pobřeží, což je ode mě vzdálený 1, což si vyberu tady tu. A vygeneruju zase strach. Tak, jo. To byla 1. Bojíš se vody. Akce. A druhá akce, že si vezmeš tolik energií, kolik jsem karet si hrál tohleto kolo. Jsou 3. A za třetí tady na své desce mám, že můžu odsunout jednoho průzkumníka nebo vesnici ze vzdálenosti 1. Což je asi nejlepší tady do džungle. OK. Jo, zase normálně je to pomalá akce, ale já jsem vlastně použil tady to zrychlení, takže se to zahrál jako rychle. Tak. Teďka je zase fáze těch kolonistů a ostrov máme stále zdravý, ale už tady máme první kartu strachu. Nejdřív nás tady zajímá první řádek, protože zatím terror level je 1. Each, každý hráč může odstrčit jednoho pajduláčka do země, která má vesnici anebo město. Takže... Ne, více vesnicí nebo měst, no. Než z toho... No jasně. No tak výborně. Tak já můžu už od tohohle toho posunout sem, jasně. Aby tady nemohl stavět. Ale jako jedinou možnost, kterou máš, tak je, že tady tohle trochu dáš sem, ale to nemá smysl, že tady ho zabiju. No. Tady toho můžeš dát sem a tohle můžeš dát sem. Takže asi tak. Tak já se ho dám takhle tady k sobě jenom. Tak uvidíme, jestli z toho něco bude. Takže to bylo tohleto. Teďka máme boj. Takže boj na písku. Zde. Týpek dává 1 zranění, tyhle ty dávají 4. Jo, každá chatička má 2 životy a dává 2 zranění. Jo, takže on vlastně jakoby takhle tohleto ho zranil, kdybychom to měli hrát. To je ten jde pryč. Tady je to samý. Tady to probíhá takhle. Tady není nikdo. Takže paráda. Hory.
Takže tady se nám postaví chata. Tak další, tady za ní. Hora. Není, kdo by generoval. Tam taky nikdo není. Teda stavil. Tak a tady postaví vesnici. Uh-huh. A vždycky můj tam jako vystaví to, co tam není. Dobře. No, takže teďka, když by stavili znova, tak by tady postavilo zase další město. Tak a následně teda prohledávaj. A prohledávají džungle. Mm-hmm. Takže do každé džungle, která... Ale nebude to do každé džungle? Aha. Tak, bude to konkrétně tato, protože ta sousedí s vesnicí. Tady je, že ta je přímořská. Mm-hmm. Tady je, jelikož je vesnice, tak tady. Mm-hmm. Ale tady už nemají kam. Jo, nebo odkaď. Takže tam se nikdo neobjeví. Takže to je paráda. A tohle se posune. Tak teďka, když se na to podíváte, tak ta kartička už tady má tři čárky, což znamená, že to je jakoby úroveň 3. Jakoby jsme skočili z jedničky rovnou na trojku a to je vlastně právě specifikum tady těch prušáků, že oni mají vlastně mezi fází 1 a 2 mají jednu jakoby trojkovou kartu, takže nám tam teďka trošku zavařej. Tady tím letím. Tam zasolej. Tak, ale teďka ještě fáze pomalých akcí a já si můžu zase provést je tady jedno pomalé Thundering Destruction a můžu v vzdálenosti 1 od své domovské planety, což je zde, zlikvidovat jednu vesnici. Takže takhle. Fajn, to je všechno, tohle jde do mého odhazovacího balíčku. Jo. Co dál? Já si... Jo, tyhle se nám zase uzdraví, chudáčci. No, ty bys se tady měla nějak pořádat s tímhletím. Že já tam můžu dát tak maximálně 2 damage, anebo si vzít nějakou kartu. Ničící. No, já jsem schopnej zničit tohleto komplet. Takže tady v této džungli se nepostaví, tamhle mám postaví, tamhle, ale jako sem se nedostanu, no. Bohužel. Já jsem nějaká marná, já si fakt budu muset vzít nějakou kartu, protože... Budu generovat 4. Fajn. Tak, já tady nejdřív udělám růst a rozrostu se, takže jeden dám 2 tyto disky, jeden musím dát. Kde už jsem, že tady, a jeden do vzdálenosti 2. Což půjdu, jedna půjdu tady k tobě, protože tam je to dobře pokrytý. Zahraju tyto 2 karty. A produkuju ještě 2 energie. Takže tak. Já jsem naplánovaný. Co ty? Jo, dobrý. Tak jo. Takže já budu hrát první akci, vezmu si zpátky do ruky své karty, vezmu si jednu tuhle. Uh-huh. Vyberu si něco pěkného ze 4. Uh-huh. Wow. Tady můžu získat větší dosah. Se všema svýma silama. Aha. A ještě to je vlastně moje karta, tady je ta voda. A stojí to 0. Nebo můžu dát... Aha. O, tady to je taky hustý. Jedno zranění každý vesnici a nebo městu, nebo obrana 10, což je jako hustý. No, to je super. Dobrá, já se to dobrá. Takže to si asi vezmu. Tady je jedno zranění za každou vesnici. A tady je 2 strachy. A když je to na skále nebo v džungli, obrana 3 a je to rychlý. Sakra, to všechno chci. Asi. Ale nejlepší je asi tohle, ne? Jako není to blbý, ale zase jako tohle...
Jako dva strachy jsou taky dobrý, viď? Dávat. No. Obrana 3 je dobrá, že jo? Tak a ty jsi schopná zničit aspoň něco? Jo. To by, jako tam stačí, že obrana 3 to vykryje tohodle toho. A ty a stačí, dám... aby jsi zničila aspoň tohodle. To tam dám. Dobře. Tak jo. A rychle? Máš rychlej útok? Jo, to budou ty... To bude ta pohodeň. To je rychlá, jo? To je rychlá. Takže snad. Dobře, vezmu si tohle. Tohle ty krásné další věci jdou. Škoda, to byly hodně dobrý karty. To bylo jakože někdy člověk fakt neví, co by si vybral z těch nějakých srajt, tak tohle to bylo teda dobrý. Dál. Ty děláš to. Já mám samý pomalý akce. Já už mám vybrán. Ty už máš vybrán. Takže já si vezmu, doberu dvě energie. A můžu hrát dvě karty. S tím, že určitě zahraju tohle, abych to tam trošku spláchla. Ok, to stojí dva. A ještě jednu. Můžu zahrát tu obranu teda. A to je vše, máš dvě karty zahrané. Přesně tak. Tak jo, takže ty máš samý rychlý, tak můžeš. Takže první tahleta. Dávám dvě zranění tady tomu na pobřeží, takže likviduju jednu vesnici. To vyrábí jeden strach. A tady tou kartou za jedna dávám dva strachy. A protože to je na skále, tak tam budu mít obranu 3. Tak tam dáš 7 svůj žetonek, jakože bráním. Tam má efekt tady ta karta. To je vše. To je vše, přátelé. Já bych si mohl jednu kartu zrychlit, ale ono to asi jako nebude mít žádný moc velký efekt, ale tak dělám to, že prostě dám za hru třeba... No, to je úplně jedno. Stejně tam vždycky tu vesnici postaví, takže je to fuk. Takže takhle. A dám jedno zranění do všech. Znamená, že tady takovou zraním město, že má dva životy. A pak ho dorazím potom, no. Dobře. Co děláme dál? Tak, teďka je... Máme zdravý ostrov, strach, nic, boj na skálách. Nic. Tady. Tady je obrana 3. Takže to vlastně vykryje to město a ten dává 1, takže se nic se nikomu nic nestane. Tam nic není. Takže teďka staví v džungli, tady se postaví vesnice. A tady se postaví vesnice. Tak a teďka bude mít tady tu pěknou dvojitou kartu. Takže máme průzkum v mokřinách a v džungli. Takže tady. Všude. Teď dáme ty džungle. Tak, týpek. Jedna džungle. Druhá. Tady. Třetí. A. Čtvrtá. Jasně. Tady taky zesní. A mokřiny. Tady přijde z města zraněného a z vesnice. Tady taky. Tady taky. Takže. Jo. Fajn. Tak. Tak se to posune. Tak a já tady provedu svou pomalou akci. Proveď. Doraž. Dorazím město, to vygeneruje dva strachy. A ještě tam můžu jednoho vystrčit. A toho vystrčím sem. Tak. Toť už je. A nemám nic, takže si musím vzít zase celou ruku zpět. Zpátky. To je co mám. Vemu si novou kartu. 3, 4, 5.
4. Jedna energie a dva energie. Tak, co tady máme? Obrana. A teďka nám teda bude boj na v džunglích, takže to budeme muset vyčistit. Aha. To bude už trošku horší, no. Já tady mám pěknou kartu obrana 6. Ale bohužel je to jenom dosahu 1. A musí to být od mého svatého místa, což je blbý. Ale ta karta je do budoucna jako dobrá. Jo, tady tohle není blbý. Tady těletím můžu vystrčit všechny pajduláky z hor a z džungle a můžu tím léčit a stojí to 1. No tady, já tady mám docela dobrou tohle, je, že to můžu použít na ducha a v každém místě, kde on má svou přítomnost, to je automaticky 2 obrana tam. Takže tady bych ti dal třeba dvě obrany tady. A kdyby se ještě rozlezla třeba sem, tak by se tam taky mohla jako bránit proti těm džunglistům. To je jakoby možnost, co bych si mohl vzít. Pak tady můžu si vzít teda obranu, což taky není úplně pitomý. To bych ti taky tady mohl pomoct trošku. Obrana 2. A má to vzduch, což je možná asi nejlepší. A je to rychlý. A má to vzduch. OK, vyjdu si tohle. Tak jo. Já mám samý pomalý teda. Ale kdybych zahrála 3 tyhle ty, tak bych měla ještě, bych mohla dávat 2 damage. A posunout. Oheň. Posunout 3 panduláky. Oheň. Kolik mám? 4 energie. Můžu hrát 3 karty. Fajn. Ty mi můžeš zase zrychlit. Ano, můžu tě zrychlit. Chceš zrychlit? Takže hraju ti. Jo. Hraju ti zrychlení. Jo, a pak nemůžu zahrát tohle do prčic. Tak Ne, v pohodě, počkej. To není tvůj problém. Ale budeš chtít nějaký energie? Určitě, jsem jako strašně špatný v energiích. Dobře, tak já si dám tohleto, abych mohla zahrát 3 karty. To by mohlo nějak být. Zrychlím. Já potřebuji mít 3 ohně. Abych mohl generovat nějaký strach, ale... Tak. Já budu jenom přidávat svoji přítomnost na mapě. Přidám 2 tady z řádku hraných karet. Protože chci hrát už 3. A přidám si... skály teďka nebudou, tak sem. A sem. Ne, tady to tady budou stavět. No tak to tam zkusím pak nějak příští kolovi kydlit, doufejme. A vezmu si 2 energie. Epitomí tohleto. Protože já to mám všechno od toho svého svatého místa. A budu hrát teda ty 3 karty. Tak jo. Chceš začít? Takže já tě zrychlím. Děkuji. Takže máš 2 rychlé akce. Následně tady za 3 dám jedno zranění do všech invaderů někde. Ve vzdálenosti 1 ode mě, takže to dám tady. A teďka můžu posunout 2 chatky. Jo, mám 3 ty, že? Takže můžu jakoby až 3 akce si zrychlit. Tohle jsem si zrychlil, 2 chatky posunu třeba sem. Tím vygeneruju strach. A máme další strach. Dobrý.
Takhle. A teďka plně, mám tři ohně a dva větry, tak ve vzdálenosti jedna od svého svatého místa zničím tohleto. A vygeneruješ strach. Vygeneruju strach. Super. A tím jsem skončil. Dobře. V tomto kole. Tak já začnu svou rychlou akcí. Vezmeš si tolik energie, kolik jsi zhrál tohle kolo karet. Potom... Potom si zrychlím tady svou... tuhle tu akci na desce, protože jsem zahrála dva žlutý blesky a tři vody, tak dám dvě zranění a... A můžeš odstrčit až tři, jo? Odstrčím až tři to je super. Panduláky. Uh-huh. Takže... To je fakt dobrý. No, teďka jak jsem to myslela, že jo? No tady ne. Že zničíš tohleto a vystrčíš ty panduláky, jo? Jo. Dvě zranění tady chatce. A odstrčím tři panduláky a odstrčím je do pouště tady. Si sem. A nebo k těm domečkům, veď, aby se tam vykydlili, když tak. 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 A... Tím pádem to byla tato rychlá akce. Džungla nic nezničí. A teďka mám ještě, teď si můžu zrychlit ještě jednu tady z těch dvou pomalých akcí. A jedna je, že buď ještě odšoupnu jednu vesnici nebo tři panduláky. To je tři vesnice až tři panduláky, no. Tři vesnice a tři panduláky, jo. Mm-hmm. Dobře, tak tři vesnice tady nejdou. Nejsou. A nebo můžu, a tohle asi nemá smysl zrychlovat, si někam přisunout k sobě dvě chatky a rozmnožit je. Jo, občas, můžu... ale my potřebujeme to, zničit tohleto ještě. A nebo to odstrčit někam. Já to můžu odstrčit. Protože ono to dá dva zásahy, takže by to tady udělalo bordel. I když je to takhle položený. Jo, dobře. Tak já můžu, to je na jednu vzdálenost, já to můžu odšoupnout do skal třeba tady. Můžeš, no. Jo. Tak jo, tak já to teda odšoupnu, to znamená, že jsem si zrychlila tuhle ctu a zaplatila jsem za to jedna. Tím pádem já jsem vlastně nemusel používat tady tohle, no. To už je jedno. Počkej, tak to jsme to mohli ještě vědět, jsme to mohli vědět jinak. No. Že ty jsi měla co, že tam můžeš odstrčit tři, je to tak? Jo. Tři panáky nebo jednu, nebo tři chatky. No jasně. No tak jo, tak to dělám jinak, že jo. Že já jsem to nepoužil, já jsem to použil tady, řekněme. No. A tady tu, tyhle si vystrčila odsaď sem. Jo. A já jsem to zničil tady. Ty dva. A tady jsem ho zranil, což je jako fuk, že jo. Dobře. Ale. Líbí se ti to víc. No tak ono, jako je to v podstatě jedno, ale... Že když už to tady vystrčila, že jo, tak aspoň jsem to dal to zranění někde jinde. Jo. No, to jako nemá... Já to hold nedorazím, no. Třeba příště. Fajn. Tak teďka teda operuju oni. Takže máme nejdřív strach. Mm-hmm. Jsme v čem? V trojce, v dvojce. Jo, takže v tomhletom kole se týpkové nepůjdou do toho, kde jsou aspoň dvě chatky. Ty průzkumníci. Takže tady tohleto, když prostě budeme třeba teďka poušť, tak třeba se už se nepřidají, že jo? Jo, tak uvidíme. Tak uvidíme. Tak, teďka je boj v... Zde. V lesích. Tady nic. Džungli. Tady nic. Nic. Tady nic, tady nic. Tak, super. Stavba v džungli. Takže tady on postaví chatu, další. Nebo teda vesnici. Ano. Tady není nic. Tady. Tak můžeme to už jo, jelikož je to z kombinace s mokřadem, tak můžeme tady. Jo. Tady dá velký město. Tady dá vesničku. Co mi nelíbí. Tady dá město velký. A pomoc. A to je všechno. Jo. Fajn.
A teďka máme teda průzkum, jo, a to je všude na tom, na pobřeží. Na pobřeží. Tak to je tady, v tom případě tam se nejdou. Se přidává. Sem jde jeden. Sem jde, týpek? Jo. To je, jo, tak spolu. Tady jde jeden. Průzkum. No, tady všude taky. Tady jde taky. Tak a ještě máme. Nemáme, dobrý, tak dobrý. Tam je musel být ty... Že už teďka budou mít efekt tady, ještě tohleto, ale tady není na to obrázek, to budou mít ty ostatní karty, takže v pohodě. Tak, tohle se posouvá. Jo. Obrácení. Tak. No už nám tady trošku zahušťuje. Už to začíná to tu houstnout. Jo, já mám ještě pomalu akci. Jo, tak se ještě si něco... Ještě můžu někam přisunout si dvě chatky a rozmnožit to. Tak to udělám. Počkej. Jo. Já můžu posunout, mně stačí jedna posunout a rozmnožím to. Rozmnož. A nebo tam mám přisunout všecky i z toho lesa. Možná asi bude lepší, když tam něco zůstane, ne? Asi jedno. Tak jo, takže tak. Zbyla mi jedna karta v ruce. Jo, dostanu ještě jednu energii, jo, to si vezmu. Tak teď se asi budu muset něco nabrat, ale nevím, jestli s tím něco vyvedu. Co teďka budu ničit džungle a ty vody, jo, wow. Tak to je docela dost. Dost věcí. Jo, jo, myslím, že to trochu nepřežiju. To si úplně neubráníme. Počkej, kde mám tu obranovou kartu? No já budu rozhodně prostě hrát tohleto, že? Takže si beru zpátky karty. No, no. Tak já si dám dva. A udělám to, abych mohl... Abych si vygeneroval tři energie. Asi jo, mám větší produkci. Tak, jednoho musím dát, kde už jsem, tak ho hrám sem, abych to měl svatý. Svatou pozici. Bohužel nebudu mít tři ohně. Takže... S tímhletím udělám pěrd. A pak můžu ještě ve vzdálenosti dva. Tady to mám pokrytý, tady, tak já se šupnu sem. To je na prd, já nemůžu dát tu obranu, protože... Já zahraju všechno, co mám. Generuju tři energie. Jedna. No. Já můžu dát... To tady na prd. A ty jsi vzala všechno zpátky, nebo jak to máš? Já jsem si všechno zpátky, ale stejně jako toho nic moc. Můžu dát třeba dva strachy sem a dát tady obranu tři, no. To je prostě pek prdu. To můžu dát jenom v džungli, jo? Jenom v džungli a na skále. A tady nemůžeš? To je moc daleko. To je moc daleko, bohužel. Tam už se nerozšířím. To jsem si měla vzít tu kartičku s tím dosahem dva. Já taky by se mi hodilo. No. Můžu odpláchnout tři panáky, tři vesnice. No, tak to je dobrý, ale. To můžeš jeho odsaď třeba vystrčit. Odsaď, odkoď? Odsaď. To tam nic neudělej. Ale to pomalý, jo. No, takže udělej. Bohužel. OK. Rychlý mám jenom, že můžu dát dvě zranění na pobřeží. Přidat ti energie, mám rychlý. Zahraj, co máš, uvidíme, no. Jako mě se určitě, když mi dá ty energie, tak se mi to bude hodit, protože já nebudu mít žádný karty, takže já příští kolo stejně budu si brát jakoby kartu. A asi už se vemu tady tohle tu silnější, takže když budu mít takové hodně energie, tak aspoň něco udělám. Něco zahraješ, viď?
Jo. No tak já si tohle to asi nechám na příště, na obranu, až bude se něco tady bojovat na pobřeží. To nic moc, no. Takže všechno? A budu mít ještě pak pomalou akci, tuhlectu, dám tu pak ale pomalou dvě damage a můžu až zase ještě tři ty odstrčit. Mm-hmm. Ale jinak mám všecko pomalu. Tak jo, tak asi tak, no. Tak zaplať. Platím, než se ztratím. Tak jo, takže rychlé akce. Tak. Dám dvě zranění na pobřeží. Takže to dám. Fuh. No, je to asi jedno. Tak tady to aspoň vyčistím. Se tady vykydlej. No a další rychlá akce je, že až to zahraješ, tak si můžeš vzít tři energie. Já, tak. A já mám jenom jednu rychlou akci a to, že můžu dát někde obranu 2. Takže teďka otázka, kterou lokaci chcem zachránit. Když dám 2, tak to stejně tady, že tady je 4. Takže jediný, co můžu, je tohle. OK. Takže takhle. A já vlastně ještě můžu tohoto zrychlit. To si můžeš ještě sobě zrychlit. Pravda. Tak jo, no, vlastně, jo, dobrý. Takže to uděláme tak, že... Máš dvě fialový si zahrál, takže můžeš dvě... Nebo až... Dvě zrychlit. Jo, dvě můžu zrychlit, no. Jo, což jasně, jo, už to vidím. Takže já zničím tohle. Že to musí být vzdálenosti jedna od mého svatého místa. Vygeneruješ strach. A pak jednoho prcnu sem. To bylo tohle. Teďka někde ještě můžu zničit vesnicu. Ve vzdálenosti 2 od tvýho svatého místa, takže třeba tady. Třeba tady, no. I když ono to jakoby úplně jedno, že jo. Protože to tam stejně bůchne. Ale vygeneruju 2 strachy, no. Jo, no. Jo. Že oni to mám asi nebudou znovu stavit, že jo? Mohl to jo, no, tak aspoň jich tam nebude. Takže to je strach, takhle. A ještě jeden. Tak, ať už nám to tady teda trošku poničej. Džungle měl být pokrytý. Dobrá, toho zabijou tyhle ty. Tady jsem dal obranu 2, takže tam oni mají útok 3, takže to je v pohodě. A tady taky nic není. Taky nic není. Horší budou vody. Takže voda, tohle toho zabije tenhleten. Tak, tady oni tyhle ty udělají paseku. A tohle je mrtvý. Takže si hoď tady. Jo. To je forever dead. Tady je to samý. Ale aspoň se tam vzájemně vykydlej. Tak, tyhle ty se tady pozabíjej teda. To není voda. Jasně. Tady. Takže tady tohle je teda... Oni dávají 5 damage, tohle dává 6. Což znamená, že tyhle ty dva umřou. A tohle všechno umře. Což generuje 3 strachy. Takže 2. Karta. Zpátky. A takhle. A tady se dá bordel. A tohle to odchází. Děkuji. A ještě něco? Ne. Díky bohu. No, já si myslím, že to docela stačilo. Tak, teďka stavej na pobřeží. Takže nic. Tady postavej vesnici. Tady postavej vesnici. A tady taky, jo. Už je tam soukám. Tak.
Hop. Písky. Písky. Tak. Tady, jo. Jo, tady je tohleto. Mm. Takže bohužel, takže sem jde. Rozlezou se všude parchanti. Sem jde. Taky. A taky. Kurňa. Tak, ale jakož tady máme tady tohle ten... tu věžičku, co má, že se spustí tady tohle ten efekt a je to, že Land Rush na každý desce, na který je buď to vesnice anebo město, přidáme jednu vesnici do země, kde není žádná vesnice. Kde je vesnice nebo město, jo? No, na každém boardu, že, což jsou tady tyhle dva, takže musíme přidat dvě vesnice. Dejme jednu vesnici a Já si dám jako tohleto jako můj board, takže já to dám, ale džungle by teďka měly být v celku v pohodě, tady oni budou válčit, takže já to dám třeba sem. To je moje deska. To vidíš. Tak v tom případě... V tom případě to tam dám já. Já to dám sem. Mě teda tady moc nezbylo. Nikdyž já to dám možná spíš sem, tady to mám. Ale jo. Tak. A jo, a já tu mám ještě pomalou akci. Enjoy. Můžu odsunout až 3 kolonizátory nebo vesnice. Jsem trošku vymletá. Jo, takže teďka bude se mlátit na pobřeží. A pak se bude stavět v písku, no, bezva. Tak já bych mohla třeba 3 šoupnout sem do džungle. Šoupni. Aby se to tady aspoň nějak vyvraždilo. No, uvidíme, co z toho bude. No, zbývá nám tady jeden. Chtělo by to vylečit. Nějaký blight. Vlastně můžu. Tak, a já musím si vzít všechno zpátky. Čímž si vygeneruju jednu energie navíc. Pak vygeneruju 3 energie. A vemu si kartu a to si vezmu velkou. Takže si vezmu 4. Tak. Winds of Rust and Atrophy. Jeden děs, obrana 6. Výborně, tak to se mi líbí. To je první karta, která se mi líbí. Musím to dát od někde, kde jsem Wetland. 4 damage a odstraň Blight odtamtať. Dobře. To tak je docela v pohodě. Očistná povodeň. Tady nějaký ten mlhy Oblivionu. Jeden strach, vlávo vlády, zbavili stres, jo. Powerstorm, to vypadá, že jo, hlavě moje karta. Jo, akorát, že to je tak experience. Získá 3 energie, jednou za kolo, repeat, power cap. Jo, že bys mohl zopakovat jednu kartu. No, ale... Na 4 damage by stačilo tamhle. A odstranili bysme ten blight. No, já rozhodně zahraju tohle. Takže si taky vemu nějakou kartu silnější, jo, sice mám teďka jenom jednu energii, budu mít 3, uvidíme. Kolik mám? 6, 7, 8, 9, to je 5. To nevadí. Já musím ještě něco vyhodit. A že jo, tady z toho musím něco vyhodit, to to rovno úplně asi. A jo, musíš vždycky jednu zahodit, no. No ne, když si bereš tu silnou. Jo. Bereš si silnou. Ne, ty si bereš ty menší. A já si vemu ty menší. Hold ještě. No a když se bereš tu silnou, tak si musíš jeden to. Wow. To je těžký si vybrat.
No já to mám. K dispozici. Asi tě budu muset zrychlovat, viď? Uvidíme. Buď odsunou jednoho explorera, nebo přidat dva strachy, což je hezký. Nebo to mám k dispozici. Zabít jednoho průzkumníka, to se mi moc nelíbí tady to. Nebo mám k dispozici si vzít. Dát dvě zranění a odstranit jeden strach. Nebo odstranit jeden strach. No ale to se dá použít jenom v džunglích a v mokřinách. Mm-hmm. A nebo tady mám zadarmo vzít si jednu malou power kartu. No, já si asi vemu tohle. To vypadá dobře, že se mi to teďka bude hodit. Hold. Tak, budeš teda potřeba zrychlovat nebo ne? A... dám jednu svoji přítomnost sem. Mm-hmm. Protože jsem se tady poněkud jako zmizela. Pomřela. Moje duchové pomřely. No já jsem schopný vypořádat se s tímhletím. Já tam dám dvě damage. A nebo, ne, tak já dám sem dvě damage. No spíš. Ale je to pomalý. Takže je to na prd. Tak já tě zrychlím. Dobře. Já tě zrychlím. Tak, a moje třetí karta... Ne, já to můžu hrát jenom v mokřinách a v džunglích. Tak co? Počkej. Já tady můžu dát, že tady můžu dát jedno zranění do všech. Mhm. Hodilo by se ti to? Já mám si všechno pět na prd. Já tam můžu dát v obranu 3. V obranu 3? Mm. No to nám pomůže nám to, no. Když tam dáš v obranu 3. Když já zabiju tyhle ty dva. A to... Ještě tam můžu natáhnout. A můžeš tam natáhnout blbečky? Tyhle ty dva blbečky, ale zase nebudou tady, že jo? No tak možná lepší, že když oni se tam pak to, že když tam dáš obranu a oni se tam ještě rozmnožej, tak je zabijou, se, že jo? No, což znamená, že zabijou i to město, což taky není blbý. Je to, to by šlo, no. Musím si to teda zrychlit. Pak se hraju tohle. Dám dva strachy. Takže mám dát ty tři, jo? Počkej, já čtyři damage, to zničím tamhle. Jo, a jsi schopná se tam dát tu obranu teda? Nebo ne? Už na to nemáš pak. Já jí můžu dát tu obranu jenom... Aha. Kůňa. Jenom na skále nebo v džungli, což se zrovna nehodí. Ale aspoň dám dva strachy, tak je dobrý. No. To je fakt na prd. Pak zahraju tohle, no. Prostě. Dám dvě damage někde ve vodě. Což je teďka úplně na prd. No dvě damage ve vodě je dobrý, tady, když to dáš. Tam já to potřebuju, abys to dala. No. Jo? Jo, já musíš mi to zrychlit. Dobře. A vezmu si dvě energie. Tak a furt platí, že se nám vyplatí dávat sem toto? Ty každý jedno zraní do všech? Nebo ne? Nebo tam pak už s tím nic neuděláme? Aby se nějak dorazili. Ty to tam jenom bráníš? Ne, já tam nedělám v celku nic. Počkej, jo. Je to skála. Jo. Je to skála. Mám tam obranu 3. Obranu 3, dva strachy a ještě tam přesunu tady ty. Obrana 3 je málo. Protože oni mají útok 5, takže tam stane ten blight die. A ještě můžu odstranit jednoho týpka nebo vesnici. Odšoupnout. Máš to, jo? Oh, yeah.
odtud. Když se to zrychlí. Mám na to jedna žlutá a dvě modrý. Fajn. No, to teda... Já tohle tu hru si to moc nedávám. Dobře, tak. Stick to the plan. Uvidíme, co z toho vyleze. Mm. Tak, já tě teda zrychlím. Máš dvě rychlé akce. Bezva. A pak můžu použít dvě své akce jako rychlý, protože mám dvakrát vítr. Mm. Takže tady dám Raging Storm a dám jedno zranění do všech, vzdálenosti jedna od sebe, což je tady. Takže takhle zabiju tyhle ty dva. A pak tady zraním všechno. Jedna. O jedna. Mm-hmm. A teď tady dám očistný ty. Očistné povodně. No, dám čtyři zranění, co zničím tohle. Hezký. To je zničené město. A odstraním tam blit. Hezký. Což je to hlavní. Co, to je dost dobrý. Kvůli čemu to dělám. Mm-hmm. No, muselo to být vlastně ode mě z vody, no, což jsem udělal. Fajn. A já jako svou rychlou akci dávám dva strachy a def obrana 3, pokud je to na skále nebo v džungli, což dávám sem. OK. Potom si něco zrychlím. Teď můžu dát dvě zranění. Za co? Dvě zranění tady, když si to zrychlím. Mhm. Zrychlím. Můžu, jo. Je to ve vzdálenosti jedna od mý svatý země, takže tohleto odstraňuju. A potom, buď jsem teďka jako... což je asi lepší. A tohle se vyprdně. Ne, ale já můžu tady jenom posunout jednu vesnici nebo týpka, takže... No, vystrč tohohle. Vystrčím jednu vesnici. Jsi dával obrnou 3, že jo? Jo. No. Jo, takže jsem. Dobrý. Jo, a zůstala mi jedna pomalá karta. Kterou stejně asi nevyužijem, si myslím. Tak, rozmnoží se to tam. No, nemáš kde? Jo, ty to nemáš kde použít. Ono se to vykydlí. Bohužel. No. Tak. Škoda. No, vlastně možná ne. Uvidíme. Tak. Ne, vyjde to. Tak, fajn. Máme strach. Ahle, už máme. Máme první podmínku, kterou když splníme, tak můžeme vyhrát. No víš, to jsem vlastně mohl říct, jak tu hru vyhrajem. Vlastně ta hra, čím se hraje díl, tak jsou tam ty podmínky jednodušší. Teďka, dokud jsme byli v tom Terror 1, tak bychom museli vyčistit komplet úplně všechny, což je podle mě úplně naprosto nemožný. Taky si myslím. Teďka bychom museli zlikvidovat všechny budovy. Jo, takže kdyby tady prostě byli jenom týpci, tak jsme vyhráli, což se bohužel nestalo. Tak. A hned tak se to asi nestane. Hned tak to asi nestane, no. Tak co tady máme? Třeba odstraňte všechny budovy. Z mapy. No, a prohrajeme, pokud nám vlastně dojde čas, že nám dojdou tady ty karty, anebo když jeden z nás přijde o všechny žetonky. Mm-hmm. Tak, je to level 2, což jsme tady. Each player removes jednu vesnici. Výborně. A nebo jednoho panáka a jednu vesnici z pobřeží. Z pobřeží, aha. No, tak tady. Jo, fajn. No, nemůžem nic jiného, to je trapné. Dobře. Jo, panáka, můžem. Jo, to je dobrý. No, tak to nakonec zapadlo docela dobře. Hm. Tak, teďka jedem. Boj na tom. Boj na pobřeží. Mm-hmm. Nic. Tamhle ty ho zabijou. Tady tohle blbečka. Dává jedno zranění, jo, že jo? Jo, to dává jenom jedno. A jakoby jeden je zraněnej. Mm-hmm. Takhle. Tak, teďka je stavba na písku. A jak to, že tohle nic nedává? Že jo, tam je ta obrana, jasně, tam je ta obrana. Dobrý. Takže tady oni postaví vesnici. Mm-hmm. Tady postaví vesnici. Mm-hmm.
a tady postaví vesnici. A. Hop. A příště na skále. Tak, teďka průzkum na skále, takže... Jo. Jo. Tam jak je ta skála. Tady. Taká bílá skála. Tak a ještě zase každý musíme přidat jednu vesnici. Někam. No i do džunglí. No i tam třeba jsem. Ty podíl. Hrůza. Jo no, trošku se to... Trošku se to komplikuje. Trošku to eskaluje, ale tak aspoň teďka jako ty máme docela pokrytý, jo, takže ono, to by mi... Já hraju ještě pomalou akci. Hraj pomalou akci ještě. Tady ty dva si přisunu sem. A my se tam rozmnožejí. A my se tam rozmnožejí. A ještě to vystraší tu chatku, ne? Tu, toho město, ne? Ne. Když se tam ne. přisunuli. Ne, ne. Oho. A získáš jednu energii. Získám jednu energii, tak aspoň něco. To je nějaká karta, že jako když přesuneš dahany, že jo, tak to generuje jo, strach. Jo, to je karta, ale to, já jsem si říkala, ale není, co to není, není to obecný efekt. Dobře, dobře. Tak to bylo vše, přátelé. Zbyla mi v ruce jedna karta, takže co asi udělám? Toto. No. 4 energie. Kolik ty nebudeš rád, Karec? 3, jo? Já budu rád 3, ale já už to asi trošku připravím na příště. Takže, bojovat budeme v pouštích, stavit ale, budeme na skalách. Hele, já teďka jsem jako schopnej docela jako zabíjet ty vesnice, takže v pohodě. Já teďka zabiju 3 vesnice ve svém kole. Takže já jsem jakoby v klidu. Já tady nic nemám, pořádný jo. Počkej, kolik potřebuji? 4 energie, to je dobrý. Abych mu hrál 4 karty. Takže jednu si přidám se sem. Tím pádem mám tohleto pokrytý. Dám se ještě sem, abych měl tohle pokrytý tím svatým místečkem. Nic, já si vezmu nějakou major power kartu. Uvidíme, co tam bude. Wow. Nezrychlím tě teďka, jo? Tak s tím nepočítej. Dobře. Já tu mám k dispozici, co si můžu vybrat. Je to pomalá karta. Dám 2 zranění za každý blight. A jedno zranění v okolních... V okolních plackách. To není úplně pitomý. Což není špatný. Tady mám v džunglích a v mokřadech 2 strachy a 4 okay. 4 zranění, což je hustý. Plus tady 2 modrý mám celkem vždycky. No, to potřebuješ mít 3 slunce, jo, to 2 to všechno, vždycky. No. Jo, 3, no. Tak, nevím. A tak těch sluncí máš docela dost, ne? Sluncí a sluncí a těch modrých mám dost. A zelených mám 1, 2, 3. No, taky mám 3, ale nezahraju to všecko, že jo. Jsem si moc úplně 4, dokonce mám zelený. Ty máš karet, to je dobře. No, nevím, no. Ty si budeš furt toho, víš? Já jsem takový sběratel. Nebo tady mám... Přidej... Defend 20, fajn. Přidej jednu svoji přítomnost na... No, že tam dáš prostě svoji přítomnost a dáš tam, máš tam obranu 20 v tom kole. A když mám 2 slunce, 3 šutry, tak ještě tam dám 3 strachy, no, to je taky hezký, tak kolik mám šutrů? O 3 šutry, to je hrozně moc. 1, 2, tak. Mám, měla bych je, no. Okej, okay, a to poslední? A to poslední... To
můžeš dát na mě. Já a ty můžeme každý použít jo, opačný disk. A ještě dostaneme power kartu. Jo. Že vlastně já se vemu 4 karty, že jo, ty vemu si jednu a ty z těch, co jsem já jsem se nevzal, tak si vezmeš taky jednu. Já nevím, mě přišlo nejlepší nějaký to první, ne? Co to bylo? Tady, buď můžu mít dvě zranění za každý blight. Já si myslím, že to máš lepší, že ty máš ty obrázky, které potřebuješ, že jo? A tady dvě. Ale zase to platí jenom na džunglích a v mokřinách. Ale dávám 4 zranění a 2 strachy. A mně to se mi líbí, stojí to sice 4. Vezmu si to. Musíš jednu kartu musím zahodit. Jednu kartu zahodit. Na ty jdou sem a zahodím. To jsem snad ještě nepoužila, ale na to dojde. No si zahodím tohle, sice jsem si to vzala jednou, ale prostě tady nikde na písku ani na skále není tady ten blbej blbec, takže tady já to nemůžu a tam nedošáhnu, takže prostě okay. To zahodím. Zahoď. Tak, voilà. To byla karta, vezmu si jednu energii. A hraješ 3 karty, jo? Ještě 2 další energie. A hraju 3 karty. Já! Teď to nic nevymyslím a bude. Takže, písky, skály. Hele, já ti řeknu, co dělám já, jo? Ty řekni. Já můžu zničit jednu vesnici tímhletím, pak můžu dát 2 zranění, což je zničení vesnice, a můžu někoho vyšoupnout, což asi používat na ní nebudu. A pak mám tohle, že můžu zničit vesnici, takže já zničím 3 vesnice. Rychle. Všechno můžu rychle, jo, protože nemůžu. Ups. Jo, tohle tak jenom 2. No, jo, vlastně jo. No, mně stačí 2, že jo, protože já musím to zničit tady a tady, aby oni tam nezničili, že jo, a pak je zlikvidují ty domácí. A tady pak tu svoji schopnost můžu použít klidně pomalu, že jo. Až někdy oni zase něco postaví, tak já jim to zbombarduju. Takže já o tohleto a o tohleto se postarám. Ideálně by se postaral ty o tohohle toho jednoho, aby nemohl stavět. A pak už si dělej, co chceš. Aktuálně jakoby jediný, co hoří, tak je tohle, že jo? Jo, takže na to musím použít něco rychlého. Což toho moc nemám. Můžu dát jednu damage, no to je bezvadný. Obranu nemáš? Mám obranu na skálu a na džungli. Uh-huh. Super. A tak nemůžeš je vystrčit, tyhle ty 3, 2? Pak na džungli a na mokrý. A ty jsi měla taky, že můžeš vystrčit, ne? To je pomalý. Aha. Jajks. No fakt nic, no. No, tak tam ho bude bordel, no. Co dá dělat? Tak, co budu dělat? Budu ničit něco, kde budou stavit. Takže... můžu dát 2 damage v džungli. A nebo tam sebrat tenhle standlight. Můžu si někam přišoupnout 2 domečky a... No jochodem, jak to, že tady jsou 2 ty? Tohleto. Jsme přidávali jednu chatičku. Jo, tam nemůžeš to dát tam, kde je to. Tam bude už je chatička. Tam bude je chatička, musí dát někde, kde není. Okej. Okay. Zrychlejch no. Mám jenom to, že si vezmeš ty energie. Takže budu si 3, okej. Okay. Takže všechno. To je všechno za mě. Fajn. Takže já si můžu zrychlit 2 věci, což udělám. Tady dám. Yes.
a zničím vesnici zde, což je zase jeden děs. To je tohleto. A za tohleto dám dvě zranění. Takhle, což je zničená vesnice. Tak, to jsou moje rychlé akce. Máme tady fear kartičku. Každý hráč odstraní dva blbečky, anebo jednu vesnici z místa, kde je chata. Aha. Co? Tady můžu dělat. Můžeš. Protože, a nebo tady. Tady se bude, no tam se tam by... stejně postaví. No tak oni by tam postavili město, že jo? Mm, jo. Já udělám to samý den, že jo? Tak. Fajn. Tak a teďka jdou oni. Takže boj na písku. Tady se zabijou. Mm-hmm. Tady nám udělají bordel. Mm-hmm. Tak, tamhle nic není. Mm-hmm. Stavěj. Takže vesnice. Dvě vesnice. A tam taky staví dvě vesnice. Mm-hmm. Průzkum probíhá v mokřinách. Dobře. No, tady taky. Mm. Tak, a takže ještě musíme dát vesnici. Někam, kde není vesnice. To dám asi tady sem. Tak. Beru, musíš dát nějaká vesnici. Koukám, co mám za karty. Okay. A pomalý akce. Pomalý akce. Já můžu strčit dva vesničany někam. Což asi šupnu. Strče je kam? Sem. Vygeneruju tím strach. A následně můžu použít tohleto, já jsem zahrál tři ohně a dva to... A můžu zničit jednu. Tady. Jedna vesnička mrtvá. Hmm. Tak, co tvý volný? Já můžu odšopnout tři panáky nebo vesničku. Takže... Fuch. Pojď s nima. Tak do písku. Třeba. Pak... Takže to bylo toto. A pak dávám do wetlandu, anebo do džungle. V dosahu dva. Dva děsy a čtyři damage. Na tohle jsem bohužel nedosáhla. Do mokřiny nebo do... Džungle. Do džungle. Mhm. Můžeš buď to tady, anebo zničit jednu z těch dvou, no. Tak teďka... Tam budu stavět. Teďka se budu tady stavět, tak asi zničím tohle. Fajn. A tohle to můžeš dělat? To nemůžu dělat. A je to tohleto v té druhé řádce. Takže dávám ještě dvě zranění a můžu odšopnout až tři týpky. Takže dvě zranění dám tady. Ok, a vystrčím ho někam pryč. A vystrčím ho sem. To je úplná hovadina. Počkej, jo, teďka budu vedle, pardon. Tak to tady dám ještě. Fajn. Tak. Jo, jasně, další kolo. Takže já si beru takhle. Energii a kartu. No, já si mám nějakou zase tu slabou. Dva, tři, čtyři. Tak, co tady máme?
Gather týpky. Vesničky. Takže teď bych aspoň tady mohla něco pořádat. No to jsou dělat. Strašně blbý věci. Budu tady mít defend, rychlej defend na skále. 3. 2 strachy. Fajn, tak to bude tady na to. Plus, ještě tam můžu zničit tu vesnici. Rychle. To bude dobrý. To je teda strašně blbý. Písek a wetland můžu odstranit. Tím můžu aspoň vylečit blind, tak to je fakt pitomý. To teda bude dost na prd karty. Já můžu vylečit blind. Jo, to jako taky teďka, ale nevím, jestli je to vůbec k něčemu dobrý. Tak tady. Kdyby se nám něco rozmnožilo, že jo. Že tě bych mohl ničit tamhle to komplet. Můžu tě zrychlit. To nepotřebuju. Vůbec, jo. A to asi já musím udělat, protože, čekaj, to je 3, 4 a pak můžu tady za 0 zahrát tohle. Já zlikuju tamhle to. Tohle je blbý, veď. Jsi tam schopná něco udělat? Tady? Tady zničím vesnici a tohle dám 3 defend. Když dám 2 disky, tak si můžu ještě vzít jednu z toho balíku. A co jsi dělala za ten? Za ten vrchní? No, přemýšlím, že udělám tohle. Co to ještě neudělala? Ještě jsem to neudělala. Koukám, co tu mám, jestli se mi to jako hodí. Já na to vůbec... Jo, vlastně já si vygeneruju 4 energie. Ještě teďka. Ne, to už jsem si vygeneroval. Jo. Oh man. To jsem na tom blbě. No tak jestli mě chceš zrychlit, tak já můžu dát ještě tady zničit tohle týpka, aby nedělal vesnici. Aby nestavěl vesnici. Ale můžu, jako mě je to celku asi jedno, protože já potřebuji zahrát si kartu, abych měl další ten vítr, že jo? Jo, dobře, tak jo, udělej to. Další vítr a oheň bych mohl zničit, že tu bych mohl zničit vesničana. Tak já si sem rozmístím 2 disky. Jedno sem. Vidíme, co bude skály. No, pojď ke mně. Bo jako sem, že ať můžeš taky něco dělat na druhém konci. Jo, tak jo. Lepší máš jít sem, že pokryváš větší jo, plochu, že? Jo, že jsem byla. Je pravda, že ty, jo, tohle je v range 1. Víš, já jsem myslela, abych byla na pobřeží, ale nemusím být. Tak jsi rychlá. OK. A já si můžu zrychlit 2 akce. Což udělám, že teda dám 3 damage. Nebo 1 damage do všech invaderů, což dám tady. Že tady nic neudělaj. A pak dám 2 damage takhle, což nám vygeneruje strach. Máš dáme kartu. A jednoho vystrčím s... Já jsem si měl prachy. 3. Sem asi. Jo. No, to je všechno. OK, takže jestli mě zrychlíš, jestli si mě teda... Jo, no, zrychlil jsem tě, máš dvě rychlý máš tam. Tak já dám 2 damage na džungli. Tady, tohle to zničím. A tohle odsunu. No musí to... Jo, jasně. Jako... OK. Mohla bych zničit tohleto a to je škoda, že jo, vyplácat si ty 2 damage, takže takhle.
přijde jeden strach. Ano. A rychlý. Dávám ještě dvě damage, protože jsem na tom pobřeží. To využiju tady, takže tady odstraním další vesnici. Mhm. A jako další dám buď na skále nebo na džungli dva strachy, takže tady. A tři defense. A tři obrana. OK. Platím. A ještě můžu udělat, protože mám tohleto zrychlený a mám dvě a jedna, takže to je to první, můžu posunout jednoho týpka nebo jednu vesnici. Takže já posunu tohohle týpka, aby se tady nestavělo sem. Fajn. Tak, to máme, takže karta strachu. Mm. Každý hráč si vybere jinou zemi a dá tam jedno zranění za každýho, za každou chatičku, která tam je. No jo, tak to je dobrý. No bohužel, jo, tady je to blbý, že tady není ten, že jo. Bychom zničili tohle a tady oni se zabijou stejně. No, tak aspoň tam zůstanou, já si je můžu někam přitáhnout a rozmnožit je. Když se nezabijou navzájem. Ty máš to množení? No, někdy. Teď ne. Fajn, tak to udělej. Tady teda zabiju město a ty? Jsou dva strachy. A tady toho zabijou. Tamhle to nezbývá nic. Tak zničíme tohle. Mm-hmm. Tady není nějak do budoucna. Fajn. Mm. Tak. A teďka Revič. Tenhle je mrtvej. Dobrý den. Tamhle nám to dá teda blit. Ajajaj, no jo. A dejte se zničeně vzájem. Mhm. Tenhle ten umře. Shledanou. Tak, teďka musíme, že už máme, že jo, zničený ten ostrov. Ajajaj. Takže spirála směrem dolů. Na začátku každý invader face, každý z nás musí zničit jeden svůj žetonek. Hezky. A je tam 5 za každýho hráče. 5, 7, 10. Ale že, když se nám ještě podaří vyplácat tady tohleto, tak jsme prohráli, ale to se snad nepodaří. Tak, teďka stavěj v Moxinách, takže tady stavěj vesnici. To ale celkem, když se dostaneme ještě tady, Tak už budeme tak vyhrajeme, že nebudeme města, že jo? Takže to si myslím, že bychom mohli vyhrát. Uvidíme. Kde ještě staví vesnici? Tady ne, tady ne, tady ne. Takže nikde. Uf, dobrý. A rozlezou se. Ajajajajaj. Písky a skály. Uh-huh. Takže písek. Tady taky, tamhle taky. Písek. Skála. Co tady? Jo, vidím. Už tam putuje. Good. Šmejdi. Tak. A já teďka nevím. Skart. Já jsem podle mě nepoužil tohle. A máš ještě pomalou? Já si myslím, že jo, já jsem si zrychlil dvě tyhle, jsem si zrychlil. Ale mám ještě teda tuhletu jako pomalu, že mám 3 ohně a 2 tohle, takže ještě můžu někde zničit vesničku. Což zničím. Kde bude teďka Revič? Ve vodě, jo. Takže, a tady to spíš, tyjo, zkusím vykostit nějak jinak, ne? Čekaj, co já mám vlastně? To je blbý. Tak já nemám moc velký damage, no. Dobře, zničím tohle. Mm. Což se hodí, že máme tady tu poslední kartu. Což znamená, že když se nám podaří Aha! Zlikvidovat všechny vesnice. Už se stalo? Vyhráli jsme. Uhuuu! Není žádný město, že? Jo, není žádný město.
No, tak to, to už hnedka, to už hnedka jo, platí. Jo, ve chvíli, kdy prostě to... Kdy tahle ta podmínka platí, tak jsme vyhráli. Jo. No, tak nakonec dobrý. Jo, ale jako slušně se nám to tady pomnožilo, ty osadníci. No, tak to bychom, jakože, to bychom dali stejně, že přes nějaký akce, že bychom zničili aspoň jednu vesnici, takže jako úplně v klidu. Jo, něco bych asi poničila, už jsem si konečně nalízela nějaký pořádný karty, který aspoň dávají trošku damage. Ne, tak jako drželi jsme to v pohodě, že jo, tam... Já jsem se bála tohodle, no, ale... Tak ono je, víš co, prostě někde je to nevyhnutelný, že jo, že se tam ten blight, ten, ta skáza, že jo, že se jako někde provede, takže s tím... No já jsem nakonec byla třeba i docela naštvaná, že tam někde ten blight nevzniknul, protože jsem měla kartu, která třeba má, má útok podle toho, kolik je tam těch blight, ale platila je mi jenom na skalách a na ještě nějakých těch, kde žádný ty blighty celou dobu nebyly, takže jsem to vůbec nemohla použít. Jo, ale to bylo tohle, že? To jsi nevzala pak tu kartu? Ne, měla jsem ji v ruce a nepoužila jsem ji, že až ji najdu. Aha, to byla ještě jiná, jo. Já myslím, že tady tohle to byla, že dáš dvě zranění za každý blight v tom místě a pak ve sousedním, kde máš vždycky ten blight. No, ne, ještě něco tam bylo, že prostě dáš blight a můžeš vyléčit něco, no já nevím. Prostě jsem to zahodila, už to nemám. Protože to bylo vždycky na místě, kde jsme to neměli, tu zkázu, nebo tu zničenou zemi. Jo, no. Je fakt, že už týka, jako tohle to... Když jsme to hráli minule, že jo, vlastně jsme hráli úplně se stejnou sestavou, tak jsme to vyhráli úplně v klidu, že jo. Že fakt to jsme to měli úplně v pohodě pod kontrolou. Hrozně jsme si nahrávali vzájemně, že jo. To bylo super. Ty jsi mě zrychloval, já jsem ti dávala ty energie a fungovalo to úplně bezvadně. No, takže tady jak jsme vlastně přidali ty průšáky, tak už to tam přidalo trošku to větší napětí, že jo, že oni že vlastně vždycky přidávali tu vesnici v té druhé fázi, takže to už jakoby tu hru trošku stížilo. A to jsme hráli vlastně jakoby na úroveň 2. Mm-hmm. Jo, tam je to pak, že vlastně můžeme mít až do úrovně 6. První věc je ta, že by se vlastně bylo víc těch fear karet, jo, takže vlastně by byl jakoby pomalejší ten přechod mezi těma jednotlivýma fázema. Jo. Jo, že by vlastně teďka byla ta druhá fáze, by měla po kartu víc, jo, což by vlastně ještě znamenalo, že bychom vlastně nevyhráli, protože by tam byla ještě jedna karta, že jo, kterou jsme museli odstranit. Jo. Takže bychom byli ještě pořád v té fázi 2. A měli bychom na začátku o jednu kartu míň v té fázi 1, jo, kde tam vlastně ty jednoduchý, že jo? Takže vlastně ta hra je vlastně okolo kratší. Mm. Rychleji by se tam objevily ty, co ničejí a staví na dvou místech na jednu. No, a pak to jde furt dál, že jo, že vlastně zase přidáváš... Chci vidět. přidáváš kartu toho děsu nebo toho strachu a odendáváš karty a pak vlastně nehraješ, že nemáš vůbec žádnou tu první kartu, že jo. A tak to je jako úroveň 6, to je prostě pro cvoky, který to mají nahraný jak svině, že jo. To ano. No, jinak je to fakt super, jakože... Bohužel ta paralýza analýza u této hry je jako dost běsná. Sorry. A to, jako tak někdy to jde, ale někdy... Že jo, to člověk musí jako kombit, a to jsme to vždycky hráli jenom ve dvou, že jo. Představíš, to hráš ve čtyřech, to jo. Tak to už musí být jako hodně... Ano. Hodně jako krutý, no. Aby se čtyři lidi dohodli, co vlastně budou dělat, co kde pustějí, že jo, co nechají jako schořet. Takže tam tako najít nějaký ten konsenzus asi musí být trošku horší, no. Ale jinak jako mechanicky je to fakt super, no, jakože opravdu že je tam jako potřeba hodně velká ta kooperace, že jo, já udělám tuhle tu akci, já udělám tohleto. No já jsem si nalízela zase balík, takže... jsem to tady pak luštila, co by kdyby... No, já celkově jakoby jedu takovou strategii, která je vlastně i, když se to vlastně hraje poprvé, že jo, tak se nehraje na tohleto, že by si bral člověk ty čtyři karty a vlastně jednu si z toho vybral, ale má to jakoby přednastavený, je to, já nevím, že tady některých těch karet to je, jo, tady. Takže vlastně tady, tato karta, jak má ten zelený růžek, tak to znamená, že tady myslím pro ten elementál země. Jo? Takže vlastně oni mají jako přednastavený, že ty si nemajdeš tyhle ty karty, dáš si do určitého pořadí a když si máš vzít kartu, tak si vezmeš tu vrchní kartu z toho balíku. Že?
A je to tam vlastně nastavený, že si vemeš dvě ty malý, vemeš si velkou. Dvě malý, vemeš si velkou. A já to vlastně jako hraju stejně, že jo, že vlastně vždycky si jako nabírám ty menší a ono to tak celkem jako vychází, že jo, že vlastně po těle těch, po tom počtu kol, tak už máš jako i nějakou, když já jsem jako moc velkou produkci energie neměl, já jsem byl vlastně de facto pořád na nule, že jo, kdyby jsi mi nedal občas ty tři, tak jsem udělal prd, že jo, že tyhle jsou strašně drahý, že jsi jako silný, ale máš tam 3, 6, sežere ti to. No, jako fakt hodně, že jo, 5, 6, no. No, takže jsi aspoň nějaký vyházel, ale já jsem ty, vlastně ty třápy původní byly fakt super, že jo, právě ty, ta, měla jsem tam to, co dodává energii, ta, co si přitahuje ještě ty chýše, takže... Já jsem si vzal jednu tu velkou a vzal jsem si 3 ty malý, protože jednu zase jsem vyhodil. Mm. Takže já jsem vlastně jakoby 4x jsem si bral kartu, no. Ty jsi si bral víckrát, že jo? Jo. Z těch karet měla fakt strašně moc. 1, 2, nevím, už jsem to asi někam zaházela. A jak fakt se mi líbí tam ty kombinace, no. I ten vlastně, i, že jo, tady ten mechanismus toho strachu, to vlastně co se nám jako fakt hodně dařilo v té minulý hře, že jsme si hnedka z začátku nabrali nějaký karty, které jako sami o sobě generovali strach. Mm. A vlastně fakt každý kolo jsme prostě už jsme to projeli. Tady těch 8 žetonů, že jo, takže jsme vlastně každý kolo jsme hráli tu kartu strachu, což myslím, že se nám teďka nepovedlo, že jsme tam nějaký kolo, že jsme vynechali, že se to úplně nedařilo. Takže to jsme taky jako fakt drtili docela dobře minule, no. Ale i tak jsme nakonec, teďka zvládli, no, že jsme zlikvidovali ty města, takže v pohodě, no. Jinak k tomu už i vlastně rozšíření, plus bude další rozšíření. Vlastně to první rozšíření, to už teda máme. Tak za prvý je to tak, že jsou tam nějaký ty postavy navíc, že jo, nebo teda postavy ty duchové, i takhle vlastně v tom základu jich je tam 8. Jo, s tím, že tohle to jsou jakoby nějaký úplně ty základní, že jsou jako úroveň jednoduchá, že jo, pak jsou to jakoby střední obtížnost a pak nějaká těžká obtížnost. Mm-hmm. No a v tom rozšíření jsou další dva, který jsou jako nějaký střední obtížnosti, ale plus je tam jakoby hodně větší, že tam je fáze událostí, že si vždycky táhneš nějakou kartu a vlastně ty, jak je tohle to vlastně celkem předvídatelný, co oni budou dělat, tak tam si táháš události, že já nevím, prostě se zblázně a najednou vystaví město v džungli nebo něco takového, takže jako... Všichni z písku se přesunou na skálu. No, takový hodně nevyspytatelný věci tam můžou být. A plus jsou tam nějaký žetony jako divokých zvířat, nemocí a už je pozdě. A nějakých dalších jako věcí, že, který bránějí naopak těm kolonistům. Jo, že třeba, když je někde zvíře, že, a přijde tam ten průzkumník, tak to zvíře sežere. A takovýhle věc, takže ti to trošku pomáhá. Mm-hmm. A ještě něco tam je. No, a na to je jako napojená spousta mechanismů, že vlastně máš tam jako jsou tady tyhle ty dva balíky těch kouzel, nebo jak to nazvat, že jo, ty powers, tak je tam vlastně ještě jednou znova ten stejný balík, že jo, který vlastně má vlastně dvojnásobný počet těch karet, který si můžeš vzít. A vlastně ty nové karty právě fungují tady s těma těma žetonama, že jo, těch zvířat a těle těch věcí, že jo, takže máš, když máš, jo, prostě na to máš, jo, že to musí být v místě, kde je třeba zvíře nebo kde je nemoc, že jo, ono to prostě tam přidává nějaký další věci, takže jako ta komplexnost je tam o něco vyšší, jo. Ale koupil jsem to, protože to je jakoby dost blbě dostupný to rozšíření, ale dlouho s ním asi hrát nebudem, že jo, protože člověk fakt, je ta učící křivka té hry je fakt vysoká, no. Že vlastně první hru, že jo, jsme dohráli tak, že už jsme měli tady poslední kartu. A fakt, a vlastně jsme nevyhráli ani na tohleto, že jsme to nezničili, ale že jsme dobrali všechny tady ty karty. Že jsme to fakt měli úplně zastavění a jenom jsme hasili. To je ono. A to jsme to hráli fakt na to úplně nejjednodušší, že jsme vlastně neměli ani tady tuhle tu kartu, že jo. Že zase tady prostě to už je taky, tam jsme akorát dali, kolik to je. 5 těch, takže to vlastně tady bylo 10 žetonů, že jo, od začátku a kdyby nám se někdy jako 10 jsme dali na mapu, a to se nám vlastně taky skoro stalo, že jo, jsme jich měli asi 9. Jo, no. Takže fakt, že jako ta první hra prostě byla opravdu jako tragická, no, ale... Wofous. Spíš je to tak, že člověk, jako, když neví, že jak to má vlastně fungovat, že musí třeba
hodně strkat ty týpky, že když víš, že příštím kole budou stavět, tak jako je o tam teď odhodit, že jo? Protože když jim zamezíme v tom, aby tam vůbec postavili tu vesnici, tak je to fakt mnohem jednodušší, že jo? Když se ti to prostě podaří třeba u jednoho, u dvou těch zemiček, tak to dělá fakt obrovský rozdíl, no. No, což jsme v první hře skoro vůbec nepoužívali. Takže... Protože jsme to nevěděli. K čemu to je, že kam posouvat. Pak je druhá věc, že vlastně musíš fungovat tady s těma žampionama a vlastně strkat je do těch míst, kde se bude válčit, sice je to zabije, že jo, ale oni se tam prostě vymasakrujou aspoň s těma kolonistama, že jo, že prostě sice obětuješ, do té lokace sice přijde tady ten hnus, ale jsi schopný, že každý dává dva zranění, že jo, tak to dá prostě 6 zranění, že jo, což ti prostě zničí jako to velké město, vesnici a nějakýho blbečka, že jo, což je fakt. A karta, která dává 6 zranění, že tak to už jsou fakt tady tyhle ty hustý. To není úplně jednoduchý. No. Takže je tam opravdu jako spousta věcí, no. Co se člověk musí naučit. Uf. Bylo hodně náročný na policii tady. Jsi zavařila hlavu. No hlavně ještě tady těma symbolama jsem si říkala, tyjo, když mám tady to. A tady mám nějakou podmínku na té kartě, že jo, že když dám tady ty symboly, tak... Tyvo, jak to se hledal, jsem myslel? A fakt jsem si říkala, a dala bych to, a zase se mi nehodí ty akce, že jo, zrovna co je na tom, a tak jsem si na tom prostě totálně zavařila palice, a nějak šlo na to stejně, to prostě neskompletuju, neskombím. Musím říct, že podle mě, jak je tady vždycky toto spodní if you have něco, že jo, tak se mi to prostě nikdy se mi to nepovedlo udělat. Tak ono je to taky proto, že ty si vlastně hrál skoro vždycky jenom 3 karty, že jo, že pak když bys už hrál 6, tak ta pravděpodobnost, že se ti tam nasázejí tady ty kombinace je mnohem vyšší, že jo. Ale já jsem taky hrála, prostě já jsem hrála maximálně 3 karty a to je fakt málo na to, aby člověk dal dohromady tyhle ty symboly. A zahrál aspoň něco, co se mu trošku hodí v tom kole. Ale... Fakt, že já jsem možná i hrál i blbě, že já jsem měl jako co nejrychleji se dostat aspoň na tu produkci 5 a vyprdnout se na to, že můžu hrát 4 karty, protože tady jsem se nikdy nehrál, že jo, jsem vždycky hrál maximálně 3. Protože jakoby jsem na to ani neměl prachy, že jo, takže se dostat se prostě aspoň na těch 5, což jako není zázrak. A v té první hře se nám to docela povedlo víc, že jsme ale jo, tak to byla celkově fakt víc jako hra v pohodě, no. No. Nicméně. A třeba jako na tohleto, v životě nedostal, já jsem fakt, že potřebuješ 3, já potřebuji 5 ohňů, 5 těle těch 2 tyhle, jo, to je úplně psycho, takže. To síla. No ty tam máš 4 řádky, no. Já mám jenom 3, tak to je už ty. No já tam toho mám fakt randál, no. A zase jako dneska nám trošku, si myslím, že trošku jako ty karty přišly blbějc, no. Že já jsem fakt tam měl třeba, ty jsi měla, že jsi vytáhla ruku a všechny 4 byly super. Že jo, že fakt to prostě chceš všechny 4 karty a říkáš si, ok, musí jednu a všechny jdou pryč, že už se nedostanou do hry, prostě to je jako špatný. A já jsem si pak vzal 4 a všechny byly úplně k ničemu. Jo, no, to je ale tak, samáčkneš se to. No, to je to hra, no. Musí tam, aspoň nějaká náhoda tam je, no, jinak jasně, jako by to bylo fakt strašně předvídatelný, no. Tak fajn, tak děkujem. Byl Spirit Island, jestli někde najdete tu hru, tak rozhodně doporučujeme. Není sice úplně laciná na to, jak vypadá, ale opravdu... Asi stojí... nad tím někdo přemýšlel, když ji dělal. Jo, no, tak je to, myslím, asi jako 16. nejlepší hra jako dle nějakého hodnocení na Board Game Geeku, takže rozhodně můžeme doporučit, vyplatí se to. Tak jo, díky za pozornost, mějte se. Čau.